Dámy a pánové, vítejte u nového videa týkajícího se Minecraft teorií. Dnes je speciální den a víte proč? Protože vidíte toto video. Na tom, že vidíte mé video, není samozřejmě nic speciálního, ale jde o to, že vidíte toto konkrétní video. Protože tohle se jmenuje Jak vznikl Nether a je to první video z mnoha, které se zaryje do pravé hloubky Minecraftu a vysvětlí nám vznik jedné celé dimenze. A to zrovna té nejmenší, Netheru. Nether, jak víme, skrývá spoustu záhad a tajemství a rozhodně jsme si všechny neprobrali v jednotlivých videích. Víme základy o gástech, známe něco z historie prastaré civilizace, která v Netheru objevila Wither skeletony a poprvé pocítila Wither bosse. Víme, jak vznikly piglini a kde se v Netheru vůbec vzali. Také jsme si hodněkrát říkali o tajemstvích Nether fosílií a jejich spojení se záhadnou soul energií. Je toho dost, co víme, ale také spoustu toho, co nevíme a k čemu se dostaneme v dalších videích. Ale přesto přeze všechno už přišel ten čas. Čas, kdy se musíme konečně dozvědět, co je Nether vlastně zač a jak vznikl. Ale předtím ještě dejte like, přihlašte se k odběru a zaškrtněte zvoneček. Díky. Takže k tomu, abychom si dokázali vůbec uvědomit, jak Nether vznikl, potřebujeme znát základy vzniku Overworldu. Overworld je svět, který byl stvořen z magie, kterou někdo nasměroval směrem, díky kterému se začaly tvořit objekty, mobové a tak podobně. To je asi to nejdůležitější, co potřebujeme znát. Zbytek o Overworldu si řekneme ve videu, jak vznikl Overworld. Nicméně, když se tvořil a vznikal Overworld, uskupovalo to extrémní množství magie u sebe a díky tomu se tvořily objekty, jako jsou bloky, stromy a tak dále. A přesně v tuhle chvíli, když se vyskytlo velké množství energie, se to stalo. Představte si, že máte svět, kde nic není. A najednou se během několika dní či maximálně týdnů objeví extrémně silný zdroj magie, který začne z ničeho nic tvořit. To nikdy, i když se to zdá dobré, dobře nedopadne. Protože když na jedné straně vzniká hodně věcí, musí začít vznikat další věci na straně druhé, aby vše bylo v rovnováze. No a říkáte si, na které druhé straně? No na straně, kterou my známe jako Nether. V moment, kdy se tvořil Overworld, začal vznikat i Nether, jelikož vše musí být v rovnováze, jak už jsem řekl. Začal tedy vznikat svět, o kterém nikdo netušil, že vlastně existuje. Svět, kde vše bylo úplně opačně, než ve světě hlavním. S každým oceánem v Minecraftu přišla obří lávová plocha v Netheru. S každou horou, která se v Overworldu vygenerovala, přišlo zvláštní údolí či taktéž hora z divného červeného kamene, který známe jako Netherrack. S každou povrchovou nesrovnalostí v Overworldu se stala povrchová nesrovnalost i v Netheru. S nastavením počasí v Overworldu vzniklo i počasí v Netheru. Vše, co známe z normálního světa, mělo vliv na svět pod námi, či nad námi, nebo vlastně kde vůbec je. A také proto je i Nether menší, protože na něj nebyla využita veškerá síla jako pro vznik Overworldu. Vznikl pouze tak velký, aby tu energii vyvážil. Všechno, co vzniklo v Overworldu, ovlivnilo vznik Netheru. No ale vlastně nejen to, co vzniklo, mělo vliv. Vliv mělo i to, co zaniklo. A jak to myslím? Myslím to tak, že každá smrt v Overworldu měla za následek něco horšího v Netheru. Víme, že když něco nebo někdo umře, zanechá po sobě XP a ty, pokud někdo nesebere, zůstanou ležet na zemi a postupně zmizí. Ale zajímalo vás někdy, kam vlastně ty XP mizí? Mysleli jste si snad, že se jen tak rozplynou? Ne, tak to rozhodně není. XP po krátké době, co si jich nikdo nevšímá, začnou mizet. A to proto, že začne stahovat právě opačná síla Netheru. A ta je stahuje k sobě. XP pak putují do Netheru. A tam, co se s nimi děje tam?
Jak máme u moří pláže, tak u těchto velkých lávových ploch vznikaly takové pláže z hnědé půdy, konkrétně ze soul soil bloků. No a tyto bloky jsou bloky, které absorbují právě zmíněná XPčka a proto každý jeden level z Overworldu, který vznikl něčí smrtí, putoval přímo do těchto soul soilů. Nejdřív toho nebylo moc, ale jak začaly přibývat mobové, kteří obsahují magii, začalo čím dál tím více XP putovat do těchto soul soilů. A za léta, kdy se nabíjeli touto magií, se měnily do podoby bloků stejné barvy, ale místo jakési textury vln tam teď můžeme najít jakoby křičící duše všech mrtvých, jenž tyto bloky přivolali k sobě a uvěznili je v tomto písku. Takže ano, soul soily, které jsou nabité energií mrtvých, se časem změnily v soul sandy. Důkazem je i například to, že když po nich chodíme, tak nás to zpomaluje, jelikož bloky cítí náš život a snaží se ho dostat k sobě. A ano, je to děsivé, ale děsivější je to, že v Nedru můžeme najít celá údolí plná soul sandů. Představte si, kolik mobů muselo zemřít, aby se vytvořilo takovéto šílenství. No ale když se na to teď chvíli díváte, říkáte si, co je ta modrá záře? Co je ta modrá věc nad soul sandem? To je prosím tajemná soul energie, která vznikla právě kvůli soul sandu a měla i společně s dalšími špatnými ději v Nedru vliv na stvoření gigantického Witherbose. K tomu se ale dostaneme ve videu o soul energii. Teď se ještě zaměřme na Nether jako takový. Prošli jsme si už většinu biomů, které v Nedru můžeme najít. Nicméně ne všechny. Některé nám zde zbývají a to jsou lesy, které v Nedru můžeme najít. Kde ty se tu ale vzaly? Tentokrát bude odpověď stejná jako u spousty dalších videí. Proč? Protože tyto lesy vytvořil bájný stvořitel. A opět se zeptám, proč to udělal? Je to jednoduché. Pro odpověď si ale musíme skočit několik stovek let do budoucnosti, protože se to stalo až potom, co bájný stvořitel našel Endermany v Endu a dostal je z něj pryč. Pomocí miniaturních portálů. Dostali tak do Overworldu a dokonce i do Nedru. A právě když viděl, že se Endermani dostali zpět do Nedru, šel se tam podívat taky a poprvé spatřil pigliny. Tak úžasné moby, kteří ho začali fascinovat a proto se rozhodl, že vytvoří Netherlesy, aby obyvatelům Nedru zpříjemnil jejich život. No a vzhledem k tomu, že někteří Endermani chtěli v Nedru zůstat, vytvořil dva typy lesů. Jeden s názvem Crimson Forest, to je ten červený a ten je pro pigliny a hogliny, a druhý s názvem Warped Forest. Ten byl určený pro Endermany, aby v Nedru mohli poklidně žít, no a je to samozřejmě ten modrý. A tak tedy vznikly lesy v Nedru. Ve světě, o kterém bájný stvořitel nevěděl, že skoro existuje. No a takhle tedy vznikl Nether. Odpověděl jsem na spoustu otázek, ale jak je zvykem, další jsem vyvolal. Jako například, co je ta tajemná soul energie a jak stvořila Witherbose? A kdo jsou tedy Wither skeletoni? A co Blazeové? Vždyť ty si nezmínil nic o Blazech. A co k sakru Nether Fortress? To mě zajímá. A Nether portály, kdo je vytvořil? Jak se spojí Overworld s Netherem? Hej, slyšíš? Slyším a odpovím vám takto. Budou další videa a pokud o ně nechcete přijít, zanechte like, přihlašte se k odběru a zaškrtněte zvoneček. Tak vám už nic neunikne. No a jak jste pochopili, jsme už na konci tohoto videa a já děkuji, že jste ho zhlédli. Na závěr bych rád ještě poděkoval všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec všem svým nejvyšším členům, a to Ičimínkovi, Goxovi, Brníkovi, Řízetmanovi 3, Gremedonovi, Jako, Kuzi, Hofitorovi a Rohlíkovi Doupě za to, že si koupili nejvyššího člena a tím mě nejvíc podpořili. A to už je opravdu vše, takže ještě jednou díky a mějte se hezky. Čus.